Ahoj, zdravím tě na Small Group. Teď jsem kázal na téma, že musím být silný a zmínil jsem v celém tom kázání, co řekl mi ten americký kazatel, že mi prozradil jakési tajemství. Já jsem to v tom kázání nakonec neprozradil záměrně, protože jsem si to chtěl nechat pro ty z nás, který chodí na Small Group, aby jsem nějakým speciálním způsobem odměnil to, že na Small Group chodíš. Ten kazatel mi tehdy řekl, že důvod, proč se kazatelům a dobrovolníkům v církvi děje to, že se cítí přetížení, že mají infarkty, že mají deprese a prožívají stres, který přesahuje jejich schopnost to zvládat, je zakotvený ve verši, který řekl Ježíš v Matouši v 11. kapitole, kde Ježíš říká: pojďte ke mně všichni upracovaní a obtěžkaní a já vám dám odpočinout. Vezměte na sebe mého a učte se ode mě, neboť jsem mírný a pokorný v srdci a vaše duše najdou odpočinutí. Mého totiž je příjemné a mé břemeno je lehké. V tomhle vzkazu od Ježíše je hned několik jednoduchých myšlenek a dají se shrnout do téhle věty. Pokud máš pocit, že něco nemůžeš unést, pak pravděpodobně neneseš Ježíšovo břemeno, ale neseš něco, co měl nést Ježíš. Tomu jsou dvě doplňující myšlenky a to je, že Ježíš říká: učte se ode mě. To znamená, že to není jenom o tom, že my v modlitbě něco teda uvrhneme jakoby na Ježíše nebo na Boha, ale je tady i ten prvek toho, že něco se máme od Ježíše učit. A to, co se máme od něj učit, je, že se tady píše, že je mírný a pokorný v srdci. A mě by zajímalo, co si myslíš, že to vlastně znamená být mírný a pokorný v srdci a že když se tohle člověk naučí, že může odložit potom nakonec svoje břímě na Ježíše a převzít z Ježíše to jeho břímě a mít zažívat to, co říká Ježíš, že naše duše najdou odpočinutí. To znamená, že je to něco, co nemáme, někdy je to tak vzdálené, že je nám to až ztracené a my to toužíme potom, hledáme to někdy a lze to najít. Ježíš to říká. Já ti to přeju a zajímalo by mě o tom, co si myslíš, jakým způsobem k tomu lze dospět na základě toho, co Ježíš řekl. Já ti přeju krásnou small group, dobrou diskuzi, ale hlavně ti přeju, aby tvoje duše našla odpočinutí. Zase někdy v neděli. Ahoj.